Spartané teď ztrácejí míč ve středu pole a následuje rychlý protiútok. Střela, kterou ovšem likviduje Jaromír Blažek. Pokutové území se dostává k míči Lok, Leuke. Leuke dělá kličku a střílí gol! Následovat bude standardní situace a to je samozřejmě příležitost pro Marka Matějovského a jeho bramačku. Záložník Sparty si staví míč. A už se rozebíhá. Krásná Matějovského střela. Kterou ovšem likviduje Jaromír Blažek. Velký dělá kličku a střílí gol. Krásná Matějovského střela. Z gauče ještě nikdy nikdo titul nevyhrál. On va essayer de donner le meilleur de nous. On a besoin de vous dans le stade. Zvedni se z gauče, teď jde o všechno.